V dnešní lekci budeme pokračovat povídáním o pohlavních chromozomech. A dneska nás čekají dvě zajímavá témata. Jednak poměr pohlaví a jednak sex chromatin. Takže pojďme na to. Poměr pohlaví se v mezinárodních učebnicích označuje jako sex ratio. Pochází to z angličtiny a při tom překladu jenom pozor na to slovíčko sex, které neznamená v angličtině jenom sex jako v češtině, ale i pohlaví, jestli je to muž nebo žena. Takže proto otrocký překlad sex ratio je poměr pohlaví. Definice toho, co to je poměr pohlaví, je extrémně jednoduchý. Je to fakt poměr mezi pohlavíma, kde na prvním místě jsou samci u člověka muži a na druhém místě jsou samičky neboli ženy v případě člověka. Je to možné vyjádřit i pomocí těch symbolů, se kterými už jsme se potkali a znáte je hodně dlouho, kdy samci se označují jako kolečko s šipkou mířící šikmo vzhůru a samičky se označí jako kolečko s kříčkem mířícím dolů. Jo? To, že je to poměr mezi pohlavíma, je jasné. A že na prvním místě jsou samce a na druhém samičky, je potřeba si zapamatovat. Vysvětlím, když potom se v učebnici dočtete, že je třeba sex ratio 1,5, tak to znamená, že je to poměr 150:100. 150 děleno 100 je totiž 1,5. No jo, ale 150 mužů versus 100 žen, nebo 150 žen versus 100 mužů. Jo? Takže musím si pamatovat, že je to poměr chlapů a ženských. Jo? OK. Tak. Poměr pohlaví je široký pojem a rozeznáváme 4 druhy toho poměru pohlaví. Teoretický poměr pohlaví, no a potom primární, sekundární a terciární poměr pohlaví. Primární znamená prvotní, sekundární druhotný, terciární to ani snad české slovo není. Jo? Tak. Pojďme si to projet. Rozhodně to není složité a první uvedený poměr pohlaví je teda ten teoretický. Jo? Co to je? Jak název napovídá, tak je to poměr pohlaví podle teoretických výpočtů. Tedy podle Mendelova čtverce. Jo? Tady máme ten teoretický výpočet, který je spíš smích, jak je to jednoduché, než nějaký složitý výpočet. Víme, že téhle pomůcce pro křížení dvou jedinců se říká Mendelův čtverec. Zkuste mi napovědět, ať opakujeme neustále tu tématiku, co píšeme do hlaviček Mendelova čtverce. Hlavičky to jsou tyhle a tyhle části tabulky. Vzpomínáme, co píšeme do hlaviček Mendelova čtverce. Napovídá GG. Genotypy gamet. Super. No a co je toto za znak? Ten křížek, takové to krát. To je znak křížení, to znamená, když tenhle jedinec a tenhle jedinec se pohlavně rozmnožují vzájemně, vyměňují si své pohlavní buňky. A poslední otázka, strašně jednoduchá, jo? To je, opakuju, základní mendelovské zákony. Jak poznám z genotypu jedince, jaké vytváří gamety? Jaké gamety vytváří jedinec? No, vytváří gamety, které jsou polovičkou
toho výchozího genotypu jedince. Říkali jsme si, že je to docela pochopitelné, že vždycky jedinci do gamet dávají polovinu chromozomů, aby ten jedinec, který vznikne pohlavním rozmnožováním ze dvou pohlavních buněk, tak aby se v něm spojila polovina chromozomů táty, polovina chromozomů mámy a byl zase na tom stejném počtu chromozomů, jako měl táta nebo jako měla máma. Dost opakování. A jak to dopadne, když se podíváme na výsledek pohlavního rozmnožování jenom z hlediska pohlavních chromozomů? Takže u člověka a spol, na kterého bude ten poměr pohlaví zaměřen v našem povídání, je žena tohoto složení, tohoto genotypu, je XX a muž je XY. Takže žena do svých vajíček, do svých pohlavních buněk dá buď chromozom X nebo chromozom X. Z hlediska pohlavních chromozomů X je žena takzvaně homogametická, to znamená, že vytváří všechny svoje pohlavní buňky, všechny svoje vajíčka z hlediska pohlavních chromozomů naprosto stejný. Jo? Je homogametická, neboli vytváří stejné gamety z hlediska pohlavních chromozomů. Jo? Takže tohle se týká ženy, tohle se týká chlapa, protože chlap tvoří spermie buď s Xem, nebo s Y. Myslím, že je to jasná věc. Ta statistika spermií s Xem a s Y je fakt půl na půl, 50% a 50%. A teď se to náhodně při pohlavním rozmnožování potkává ty spermie a vajíčka, no a vznikají XX a XX, nebo XY a XY. A vidíte, že je to krásně 50-50, půl na půl, jedna k jedné. Jo? Takže teoretický poměr pohlaví je jedna k jedné, neboli 100 chlapů na 100 žen. Jo? Takže kdyby svět a příroda fungovala podle teoretických propočtů, ona funguje trošku jinak, tak by se mělo rodit 100 chlapečků na 100 holčiček. Jo? Protože 100 děleno 100 je 1. Jo, doufám, že je to všechno jasné. Tak. Možná u té tabulky je zajímavá jedna historická odbočka, nebo odbočka možná i do pohádek a pověstí. Všichni víte, že ve středověku v době panovnických dynastií, tak ty králové a císařové vždycky řešili, jestli budou mít mužského potomka, protože ta jejich královská nebo císařská role se dědila na kluky, ne na holčičky. A když se to dlouho nedařilo mít kluka a měli už třeba čtvrtou holčičku, tak vždycky obvinovali svou nebohou manželku a říkali jí, ty jsi mě nedala syna. Jo? A tenhle stesk potom často vedl i opravdu nejenom v pohádkách tomu, že podkopli tuhle regulární manželku a měli potom děti s nějakou milenkou nebo si vzali druhou manželku, aby měli mužského potomka. Když se na tenhle stesk ty jsi mě nedala syna, podíváme z hlediska genetiky, z hlediska takhle až trapně jednoduché mendelovské tabulky, tak vidíme, že je to naprostý nesmysl. Že i když to řekl nějaký král nebo císař, že vyslovil naprostou kravinu z hlediska přírodních věd. Protože ta nebohá manželka za to vůbec nemohla. Ta vytvořila naprosto stejné gamety s Xem. A ten, kdo určí, jestli potomek bude holčička nebo chlapeček, je rozhodně chlap, protože
ten chlap dá spermie buď s X-em, a potom je to holčička, a nebo s Y-em, a potom je to kluk. Takže opravdu obvinovat manželku, že mu nedala syna, je naprosto scestné, protože výhradně muž určuje pohlaví svého dítěte z hlediska genetiky. Jo? OK. Takže pojďme se posunout k dalšímu typu pohlaví, a to je primární poměr pohlaví. Primární poměr pohlaví je poměr pohlaví v době oplození. Oplození je spojení gamet, spojení pohlavních buněk. Jo? U člověka je to vlastně spojení spermie, samičí pohlavní buňky, a vajíčka, ženské, samičí pohlavní buňky. Jo? To je oplození. Ten primární poměr pohlaví se samozřejmě blbě určuje, protože u toho spojení spermie a vajíčka nikdo nebyl, jestli mě rozumíte. Jo? To znamená, je to nedostupné nějakým experimentálním měřením v laborce nebo pod mikroskopem, protože jak to jako chcete pozorovat? Jo? Takže samozřejmě existují odhady toho primárního poměru pohlaví i u člověka, ale protože u toho nikdo nebyl, tak jsou to fakt jenom odhady. My jsme se napsali ten poměr asi 1,5, ale právě protože je to přibližný odhad, tak různí autoři učebnic uvádí to rozpětí 1,3 až 1,6. Jo? Ale stačí si zapamatovat asi tak tolikle. To znamená 150 klučičích oplozených vajíček a 100 ženských oplozených vajíček. Jo? Proč? Tato otázka proč budí vášně, protože zase nikdo to neví a jsou vyslovovány různé teorie. Třeba extrémně jednoduchá teorie, až nápadně jednoduchá, jo? Je třeba teorie, hypotéza, že spermie, která obsahuje menší Y-chromozom, je lehčí a tudíž pohyblivější než vajíčko, které obsahuje úplně stejné chromozomy jako spermie, ale jinak obsahuje větší X-chromozom. Jo, ten X-chromozom, budeme si říkat, v některé z dalších lekcí je asi tak třikrát větší než Y-chromozom. A proto takhle se to tvrdí, že jo, tady říkám hloupost, už to vidím, takže tady tu maži. Tady jsem se dopustil hlouposti, já to opravím a řeknu vám to jinak, jo. Teď při tom jsem se zarazil, protože to by nedávalo logiku. Vysvětlíte mi, než to smažu a opravím, proč tohle nedává logiku, než vajíčko osvědčí X a dorazí dřív cíli. No, nedává to logiku, protože vajíčko moc neputuje, jo, to zůstává ve vejcovodech a čeká, až dorazí spermie. Jo? Takže zastavuju, opravím a budeme pokračovat. Jo? Tak, opraveno, teď už to dává logiku. Takže ta překvapivá hypotéza, možná až teda na můj vkus příliš jednoduchá, spočívá v tom, že spermie, které vytváří muž, jsou dvojí. Buď obsahují X-chromozom, jak jsme si tady ukazovali, nebo obsahují Y-chromozom. Jo? Muž tvoří dva typy spermií z hlediska pohlavních chromozomů.
No a vtip této hypotézy spočívá v tom, že ten Y chromozom je menší, asi tak třikrát než X, a proto ty spermie s tím Y jsou lehčí a pohyblivější než spermie s větším a méně pohyblivým X chromozomem a dorazí dřív k cíli, rozuměj k vajíčku, a s větší pravděpodobností ho oplodní to vajíčko, a proto padensa spermie oplodní vajíčko a vznikají častěji kluci v poměru 150 kusů kluci ženy. Tahle teorie, tahle hypotéza trošku pokulhává v tom, že oplodnění rozhodně není nějaký maratonský závod a že spermie, která dorazí první k vajíčku, první k cíli, tak oplodní vajíčko. To tak není. Jo? Rozhodně první spermie, která dorazila k vajíčku, neoplodňuje automaticky. Jo? Takže trošku to pokulhává, ale učenice uvádí třeba i tuhle velmi jednoduchou hypotézu. Dobře. Sekundární poměr pohlaví je poměr pohlaví v době narození. Jo? U člověka je asi tak 1,07, je to světový průměr, a je to zhruba 107 kluků na 100 holčiček. Jo? Doufám, že si rozumíme, že tohle číslo jde převést na tohle číslo. Já ho možná zakoušku. To máme stejnou grafikou jako v předešlých případech. Tak, teď je to hezčí. A protože 107 děleno stem je opravdu 1,07. Jo? Takže tento poměr pohlaví se dá převést v pohodě na tyhle čísla. Tak. První poznámka. Tenhle poměr pohlaví, na rozdíl od tohohle poměru pohlaví, lze přesně zjišťovat. Protože v jednotlivých zemích jsou přesné porodní statistiky, alespoň v civilizovaných zemích, samozřejmě někde v Ugandě nebo v Mali, v málo rozvinutých státech, kde jsou děcka rozený někde v chatrči doma, tak samozřejmě ty porodní statistiky nejsou, jo? Ale v těch státech, kde je rozvinutá zdravotní péče, tak velmi jednoduše můžeme mrknout do porodních statistik a vidíme, kolik se za rok narodilo kluků a kolik holek. Takže to se snadno zjišťuje, jo? Na rozdíl od tohohle primárního poměru pohlaví. Tak. To číslo je velmi zajímavé. Porovnejte 1,5, 1,07. Člověka, který o tom začne přemýšlet, napadne, co se pro všechno na světě za těch 9 měsíců od oplození do porodu stalo, že počet těch kluků najednou se brutálně snížil. Tady byly 150 na 100 hole a tady je 107 na 100. Odpověď je zcela na snadě. Prostě samčí embrya, klučičí embrya jsou z nějakých důvodů na tom blběhic než holčičí embrya a podléhají častěji samovolnému potratu neboli spontánnímu abortu. Jo? Abortus je potrat a samovolný je, že prostě samo od sebe to embryo zanikne a je potracené. Jo? Takže pojďme uzavřít. Přesto, že jakoby kluci jsou v době, kdy vzniká embryo, na tom mnohem líp než holky, tak čím to embryo nebo to děcko je starší, tím jsou čím dál tím víc zbyty, jo?
podívejte se, jak to dopadne, ten poměr pohlaví ve věku 65+, kdy to poklesne dokonce pod jedničku a ten poměr pohlaví je 1,78, to znamená 78 chlapů na 100 žen. To znamená, čím potom je ten člověk starší, tak tím jakoby rychleji a snázeji umírají muži. Jo? Tak jo, tím se volně dostáváme k terciálnímu poměru pohlaví. A samozřejmě to by bylo štílené, kdybychom dělali poměr pohlaví v roce, ve druhém roce, ve třetím roce, v 50 letech člověka. Takže všemu tomuhle říkáme už terciální poměr pohlaví. Je to prostě poměr pohlaví v určitém věku života. A jenom pro zajímavost, u člověka v době rozmnožování je to poměr 1,02. Sledujte, opět nám to klesne z 1,07 na 1,02. To znamená asi 102 vnuků na 100 let. Samozřejmě můžete oponovat, že tohle číslo stojí hodně na vodě, jo, protože doba, kdy mají lidi prvního potomka, první baby, tak je strašně závislá na době, kdy to měříte, že jo, přeženu to, ale v 70. letech 20. století, jo, před nějakými 50 lety, byla v podstatě každá holka ve 20, v 22 už maminkou, dítěte. A dneska je běžné, nevím přesné sociologická data, ale první potomek v západní Evropě nebo i u nás se čím dál tím posouvá do vyššího věku, jo? Takže první dítě třeba, co já vím, poměrně ve 26, 27. Takže je otázka v době rozmnožování a jaký je to věk. Jo? Jinak je to ve Francii a jinak je to samozřejmě někde v Ugandě nebo v Brazílii. Ale plus minus je to takhle. No a v době 65+, to znamená nad 65 let, už se ten poměr dokonce obrátí v neprospěch mužů, jak jsme si už říkali, a je to asi 1,78 z průměru zjeváno na celém světě, podobně jako tohle je průměr na celém světě, a tedy je to asi 78 mužů na 100 žen. Jo? Tohle si můžete velmi snadno ověřit sami na sobě. Zkuste se rozhlédnout ve svém paneláku, ve kterém bydlíte, nebo bydlíte-li v domečku, tak si zkuste vzpomenout na své sousedy ze své ulice a určitě mi dáte za pravdu, že je mnohem víc vdov než vdovců. To znamená, v tomhle stáří třeba 75letníků je mnohem víc žen než mužů. Protože se to dá vysvětlit velmi snadno, muži holt mají nižší průměrnou délku života než ženy, než dámy, a proto čím jste ve vyšší věkové hranici, tak tím se ten terciární poměr pohlaví snižuje, snižuje a snižuje. Tak jo, takže tolik o velmi zajímavém poměru pohlaví. Ještě jsem si vzpomněl na velmi zajímavý údaj, který jsem četl docela v důvěryhodné popularizační literatuře, i když trošku se mě mu nechce věřit, sekundární poměr pohlaví se údajně zvyšuje v době válek. A to je velmi zvláštní, protože ve válkách umírají hlavně muži, vojáci, a jako kdyby ten sekundární poměr pohlaví chtěl vyvážit ty ztráty na lidských životech. Jo? Takže je to zvláštní pro mě přijmout tento fakt. A údajně se ten sekundární poměr pohlaví zvyšuje víc než 1,07, když oba partneři jsou praváci. Jak jsem koupil, předávám, ale říkám, moc se mě to nechce věřit.
OK. Pojďme tedy zvolna přejít k druhému strašně zajímavému tématu, a to je sex chromatin, kterému se také říká bárvo dělisko podle kanadského přírodovědce Murraye Barra, který poprvé tohle dělisko popsal a objevil. Je to trvale neaktivní jeden ze dvou chromozomů X u žen. To znamená, ženy, to je velká novinka, takže prosím, zapamatujme si, mají sice XX chromozomy, ale jeden z těch X chromozomů je lidově řečeno jakoby k ničemu, protože je neaktivní a nemůžou se z něj ty geny přepisovat. Jo? Velmi revoluční teda prohlášení. Jo? Tak, vyskytuje se i u některých jiných savců, nejenom u člověka, třeba u koček. Zajímavá věc. Je to trvale spiralizovaný X chromozom a dá se proto barvit v interfázi, tedy v době mimojaderné dělení. Je tam hodně prohlášení, chtělo bych si to zopakovat z minulých lekcí, ty typy chromozomů, spiralizovaný a nespiralizovaný. Tady jenom připomínám, že v době, kdy se jádro dělí, tak se ten chromozom smotá do tvaru písmene X, tomu říkáme spiralizace, a je barvitelný laboratorními mikroskopickými barvičkami. A v době mimo jaderné dělení, to je takzvaná interfáze, se normálně chromozom rozmotá, despiralizuje, není barvitelný a v té interfázi, v tom rozvinutém stavu, může přepisovat a aktivizovat geny. Protože to vlákno DNA je rozmotané, ty enzymy mají přístup k tomu rozmotanému vláknu a ten chromozom je používán. Úplně banální příklad, stan nebo spacák někde na letním vandru může být používán, když je rozmotaný nebo ten stan postavený. Jo? V zapaleném stavu ten spacák i ten stan je k vám k ničemu. A podobně jenom rozvinutý despiralizovaný chromozom přepisuje geny. Ten sex chromatin je trvale spiralizovaný, jo? Trvale zabalený a je tedy neaktivní. Inaktivní, to je to též. Zvláštní věc. Test na sex chromatin je rychlý a jednoduchý, například z buněk bukální sliznice neboli ústní sliznice, jo? Taková ta klasika, jak odevřete ústa a štětečkem nebo takovou vatovou tyčinkou otřete sliznici z tváře, znáte ze všech kriminálů. A je to důležité pro vrcholový sport. Podle absence sex chromatinu se zjistila třeba někdy divná věc, že některé sportovkyně, které vypadaly jako ženy, byly vlastně muži. Vzpomeňte si na minulé lekce, kde jsme si vyprávili o třeba různých intersexech a jiných odchylkách od normálu a už možná nebudeme tak překvapeni. Jo? Proč je to v tom vrcholovém sportu tak důležité? No, vrcholový sport, točí se tam velké peníze a nezapomeňme, že třeba když jste opravdu na olympiádě někde top sportovní záležitost, že ty výkony jsou zanášeny do různých tabulek a potom se dočtete, že třeba v hodu kladivem nebo v hodu oštěpem byla první ta a ta žena a tak dále. Ženské výkony jsou ale, protože ženy mají od přirozenosti méně svalové hmoty, tak jsou třeba trošku nižší než mužské výkony. A je plně prostě jinak, když se nějaká sportovkyně dostane třeba na první místo a potom se zjistí, že je vlastně muž, tak to její první místo je najednou ohroženo, protože když je to muž, tak mezi muži ten její výkon je naprosto nepodstatný a je to třeba už 15. místo. Jo? Takže tady vznikají velmi zajímavé potom
otazníky, jak posuzovat výkony takovýchto vrcholových sportovců. Tak, já se mrknu, kolik máme času, abych neskončil někde uprostřed. Tak, máme 3 minutky. Dobrá. Z toho, co jsem řekl, vyplývá něco skandálního. Několik hodin vás krmím informací. Ženy jsou XX, muži jsou XY. A teď vám řeknu tenhle skandál, že vlastně jeden X je nepoužívaný. Neměli bychom teda psát, že ženy jsou X a ne XY, když jeden ten chromozom X je neaktivní? Ne. To bychom blbě pochopili. Proč? Žena nemá inaktivovaný vždy jeden a týž X chromozom, proto se uplatňují alely z obou X chromozomů. Tady to ten obrázek vysvětluje. Ty obdélníčky jsou buňky. A podívejte, v každé buňce jsem nakreslil 2 X chromozomy. Je to žena. Jo? Na jednom X je dominantní alela velké A, na druhém X chromozomu je recesivní alela, malé A. A protože žena nemá neaktivní vždy jeden a týž X chromozom, tak se uplatňují alely z obou X chromozomů. Tady je třeba neaktivní tenhle chromozom, proto jsem ho škrtl a napsal tam sex chromaty. Tady je neaktivní tenhle X chromozom, škrtl jsem a napsal jsem sex chromaty. Takže v téhle buňce je aktivní velké Ačko, v téhle velké Ačko. Ale v téhle je aktivní malé Ačko a v téhle také malé Ačko. Takže žena, protože není inaktivovaný, neaktivní vždy jeden a týž chromozom, tak má k dispozici jak velké A, tak malé A a můžeme vlastně říct, že má XX chromozom, protože má k dispozici oba. Jo? Kdyby byl inaktivovaný vždy jeden a týž chromozom, tenhle, tak by opravdu měla potom jenom jedno X, a měla by k dispozici jenom alelu třeba velké A. Tak, poslední věc. Sex chromatiny se vyskytuje nejenom u jedinců, u žen, ale i u různých odchylek. Podstatné je, že se vyskytuje tam, kde jsou nejméně 2X. Žena má 2X. Proto žena s Turnerovým syndromem, která má o jeden chromozom X míň a má teda jeden X chromozom,